Praha jako poslední obec v republice získala nové vedení. No, nadšení z toho nejsme, to ale neznamená, že vás o jeho dopravních krocích nebudeme informovat v pravidelných expresech. Jeden začíná právě teď. Dopravní podnik hlavního města Prahy minulý týden zahájil stavbu druhé novodobé trolejbusové trati v Praze, která propojí nádraží Veleslavín a letiště. Ačkoliv byla stavba slavnostně zahájena až nyní, přípravy ve skutečnosti běží již od prosince, kdy se v garážích Řepy začalo budovat zázemí pro trolejbusy. Výstavbu tratě má na starost společnost Elektrizace železnic Praha, která stavbu zbuduje za přibližně 350 milionů korun, přičemž práce by jí neměly trvat déle než do prvního čtvrtletí roku 2024. Po dokončení na novou trať vyjedou 24-metrové tříčlankové trolejbusy od Škody a Solarisu. A u nových staveb ještě zůstaneme. 11. února získala Správa železně stavební povolení pro přestavbu Smíchovského nádraží. Hlavní práce na stavbě za více než 4 miliardy, která k nepoznání změní dnes poněkud zastaralou železniční stanici, začnou příští rok. Již letos se nicméně rozloučíme se Smíchovským společným nádražím, které také můžete znát jako stanici Praha Smíchov Severní nástupiště nebo depo Regiojetu. Po dokončení prací bude nádraží obohaceno o čtvrté nástupiště a nad ním vznikne nový autobusový terminál a zkulturnění se dočká také přednádražní prostor. Na stavbu bohužel trošku hází stín okolnosti, za kterých bude probíhat, a sice omezení na Vítoňském železničním mostě a mostě Inteligence. Propustnost tratí na levém břehu Vltavy se tak ještě více sníží. Organizace ROPIT a IDSK zveřejnili třetí vlnu nabídek z výběrových řízení na autobusové dopravce. Ve většině z 10 oblastí nejsou výsledky příliš překvapivé. Rozruch ovšem způsobily dvě největší oblasti této vlny. Na Černokostelecku provoz neobhájila společnost ČSAD Polkost, neboť je za nižší cenu ochotná jezdit firma OAD Kolín. A asi největším překvapením je oblast Berounska, kde se s provozem nejspíše rozloučí dlouholetý dopravce Arriva Střední Čechy, kterou nahradí ČSAD Ústí nad Orlicí, součást korporátu Ikon. Dopravní podnik Mladá Boleslav, operující v jednom z posledních středočeských měst, jejichž MHD není součástí pražské integrované dopravy a v tomto případě asi ještě dlouho nebude, vypsal soutěž na dodávku 17 nových autobusů. Dopravce chce vozy odebírat postupně. Ještě letos vyraz získal 4 vozy a v dalších letech pak po 3 autobusech ročně. Poptávané autobusy mají být klasické, 12-metrové, nízkoemisní, klimatizované a nízkopodlažní. Společnost ČD Bus, kterou minulý rok založily České dráhy za účelem zlevnění provozování náhradní autobusové dopravy, se po založení pobočky ve Vyškově rozhodla expandovat na západ Čech. Nová provozovna dopravce vznikla v Kralovicích u Rakovníka, které se strategicky nachází na rozhraní 4 krajů. Společnost tedy bude teoreticky moci provozovat náhradní autobusovou dopravu ve Středočeském, Ústeckém, Plzeňském a Karlovarském kraji. Vedení Varšavy představilo svoji vizi o podobě polského hlavního města do roku 2050. Studie, která se zpracovává několik let, hovoří o zvýšení počtu linek metra ze stávajících 2 na 5 a rozšíření tramvajové sítě o více než 150% ze 41 na 113 km. Nabízí se samozřejmě porovnání s Prahou. Tramvajových tratí chceme stavět hodně, to je pravda. Ale vedle metra D je jedinou vizí o dalším rozvoji podzemní dopravy metro O, které se jednoho dne jako blesk čistého nebe zjevilo na Twitteru Adama Scheinhera. Události posledních dní na české železnici nám nedávají jinou možnost, než změnit název naší pravidelné rubriky o v poslední době populárním nastražování kamení na tratě. Jako první se dnes podíváme na případ ze 14. února, poblíž Chodova v Karlovarském kraji, kdo se na koleje nastražil kamení, do kterého vjel spěšný vlak Českých drah z Karlových Varů do Plzně. Hned o den později pak do šutru najel na opačném konci republiky, nedaleko Kunovic, vlak Arrivy z Bojkovic do Uherského Hradiště. Tak uvidíme, kde se kameny najdou příště. Výluková činnost v hlavním městě Praze za posledních 14 dní příliš mnoha nových změn nedoznala. Za zmínku stojí tramvajová výluka na Malé Straně, která se přesouvá do druhé fáze. Od pondělí navíc definitivně skončí poloprázdninové jízdní řády. Autobusy se tedy navrátí do standardních intervalů. Vážení diváci, na závěr pro vás máme ještě jednu důležitou informaci. Z provozních důvodů jsme byli nuceni zrušit 1. březen a nahradit ho 29. únorem, kdy proběhne náš každoměsíční streamek na Piki, kde se můžete těšit na námi rozebíraná důležitá a aktuální témata. Jinak se na vás budeme těšit zase za 14 dní v Expressu a do té doby ahoj.